Takže jak vidím, tak na Bikově chci pes, kdo tu není. Getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me. Just across the bar, my seat's been taken by some sunglasses. Asking about a scar, and I know I'm months ago. I know you're trying to forget, but between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. To nemusí. Nevím, jak se jmenuji. Čárka, čárka. Nemusíš. Všechny. Ahoj! Ještě něco chcete říct? Máma zrada! Děkujem! Máte trep! Posloucháte tu saradu? Víš, sarada, co to je? To je hudební pořad, začíná v 7 hodin večer. Co? Hudební pořad, začíná v 7 hodin večer! Co? Nic! Hudební pořad, začíná v 7 večer! Já nemám rád Pixar rádu. Ráda do prdele. Vy jste chlap. Haló, paní. A ty furt nečum, ty pratku. Proč mu natačíš tu hlavu? On mu natačí nohy. Posloucháme. Je to super polka bez vaku.
Ale to bude asi šiška, myslím. Takhle vypadá náš ideální stůl. Očičku. Pan Gangnam Style. Gangnam Style. Op, op, op.